Tak dneska si otestujeme krásný 5hvězdičkový resort na Krétě Mirabello Bay. Hotel Zeus Eleva Mirabello Bay je jen hodinu od letiště a nabízí přesně to, co od dovolené čekáte. V hotelu je 5 restaurací, 6 barů, 4 bazény, vlastní akvapark a 2 nádherné soukromé písčité pláže s výhledem na zátoku Mirabello. Hotel nabízí přes 300 pokojů, luxusních apartmánů i vilky s vlastním bazénem. Několik restaurací, včetně à la carte restaurace. V rámci All Inclusive je můžete využít až 3krát. A drinky, piña colada a canola tiky byly naprostá pecka. To prostě nesmíte vynechat. Dále hotel nabízí wellness a spa, tenisový kurt, animační programy, vodní sporty, výlety lodí a večerní open air kino. Jestli hledáte hotel na Krétě, kde si opravdu odpočinete a nic vám nebude chybět, tenhle rozhodně stojí za návštěvu. Dávám 10 z 10.